A já jsem Maki a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme, chtěla jsem říct oby, máme tady story. Asi story o krysách. Story o krysách? No vidíš, že ne. Ježiši, takový krysky hezký, jdem rovnou sem. Oh. Máme krásná křesílka, fakt krásné, zajímavý knížky. A jak kdyby jsme byli v nějaký kanceláři. Ale můžeme chodit, to je hustý. Ale radši budu sedět. Radši. Jinak i to teda o tom, že bychom měli vykrádat banku. Vykrádat banku a proto tam jsou krysy? Tak to byla jako ulice, ne? Jo, aha, to bylo jenom na začátku, okej, okay, já fakt myslím, že to je jako fakt. Big Bang of Roblox, to vidíš. Okej, okay, protože story vybíral Venda a fakt jsem ti nalítla na tvé krysy. Okej, okay, tady máte název. A uvidíme teda, co to bude. Doufám, že to nebude tak nudný story, jako jsme měli minulý díl. To bylo fakt hodně nudný. A jinak se mi líbilo, že hodně z vás se mnou zívalo a že jste tam i počítali a byli toho tam fakt hodně. Jinak jsme dneska jenom 4 stateční. 4 stateční, okej, okay, a já už začínám zívat. A ježiš. To není dobrý nápad, ale můžete to samozřejmě znovu počítat. Fakt se mi to líbilo. Okej, okay, nechci mi říkat, já už mám 90 HPek ze 100. Já to jsem měla taky na začátku. To je naše auto. To, teďka jsem se chtěla zeptat taky, my máme jako nějakou zlatou kachnu, nebo co to bylo, jako husa, nebo... No, o to nejde, že jak jsme jeli spíš. No jasně, jako ožralý. Jsme tady. Když má ten Lars, ten nos jeho... Spíš to břicho. No to taky. Koukej tady ten týpek, to je náš boss. Tohle nebudeme poslouchat. Uh-huh. A tohle je nějaký jeho týpek, který jako asi... Jeho pobočník? Asi jo, to břicho je fakt divný, ale musím říct, že to je hodně luxusně udělaný, že jako je jako tlustej, chápáme se? No a je to jakoby tlustej a mrňavej. Tlustej a mrňavej, no jasný. Takže jsme tady. Můžeme teda tady jakoby chvilku se prozkoumat. Prej dokovat nebude Ještě distraction. Je pizza, nos. Hele. A jo. A ta krysa. A kde jsi vzal tu pizzu? Tady za rohem byla. Za květináčem byla. To je divný. Je tady jako... Sakra, tak ona jí vzala ta holka. Mám pizzu! Tohle to vypadá jako takový jako story, že to nebude takový to jako klasika. No jasně. Že bude tam nějaká i hororová postava, to ne, ale jakože prostě fakt budeme se snažit vykrádat prostě banku. A vypadá to, že to bude jako docela propracovaný. Jasný, já jsem získala 100 těch tix, jak tam bylo. Kde? Tam stovku. Nevím, tam v kitce, ale už tam nejsou. V kitce. Hustý, co? No. Škoda, že ten medvídek se nedá sebrat, to by se mi líbilo. Koukám, že můžeš otvírat i tady nějaký ty pořadníky. Jo. No, musíme teďko ještě chvilku teda počkat, prej, ha, už, almost ready. Jo, oni to ještě jako připravovali, jakoby. Jasný. Aby jsme se tady jako prošli. A stay inside and be ready. Ano, máme teda zůstat vevnitř a vyčkat na to, než to bude celý ready. Takže si můžu dát pizzu, Maki, pojď. Já bych si chtěla sednout, ale prej to jako nefachčí. A pizza ti dá ta HPčka. Tak to si radši ještě nechám. Jehle, tohle je teda past na ty chlapy, jo? Koukej, jak se převlíknul. Jako za ženskou jo. A udělám kluci. No právě, on to právě tam i říká, že kluci, jo. A on najednou, že policajti, pojď, jdeme po ní. Jasný, ha, ha, ha. Pardon, že mi tady něco vyskakuje, nějaký vocas mě chce někam přidat. A on že? Hello, madam. Pojďme rychle dovnitř. Musíme se tam Víte, dostat. Co mi to trošku připomíná? Bábinu. Lidi asi nebudou vědět, Maki. Jak jako nebudou, mám další sprachy. Pojďme se dovnitř, ještě sem. Kdo znáte bábinu, tak to určitě budete vědět. Můžeme to otevřít, ano. Co teďko nejzvonilo? Já nevím. Navíjeme until night falls. Jasně, teďko máme dát počkat, než bude teda večer, ano. Jasně, o pár hodin později. Uvidíme. Okay. Kryska, tyjo. Někdo nám volá. No. Taková ta dramatická hudba. Ano. Basovkou. Co se teďko stane? Ježíš, ta fotka, lidi. Prosím, to je fakt ošklivý. Ta holka? Jo. To je sexy, ne? Ne. Ha, great job. Toho zývá. Máme teďko se dostat pej do nějakého výtahu. Abychom teda asi šli spíš k tomu sejfu, předpokládám. Oh, vezmu si zbraně. Páčidlo. Ale my ho budeme potřebovat. To musíme zničit.
Jo, teď už třískáme, sice nevím, jestli bysme tohle to zvládli. Oh. Jak se chytil hned, jo. Ne? Hej, ta holka měla koláček. Jo. Aha. Zmetek jeden. Tady krysek koukala, viděli jste to? Počkej, pomalu musím. Můžeš jít vlastně kudykoliv, no. Peníze. Dík. Ne. Kolik máš? Pade. Já 200 pade. Cože? Dobře, já co? No, zmetek seš teda docela. Jo, no škoda, že tohle nejde ukrást. Ok, tady teda jdeme někam. A, tady máme něco. Ty lidi na těch obrazích jsou fakt divný. On chrápe. O, peníze. Zavři to. Víte, kdo to sebrala? 150 mám. Já 40. Takže mám jít dolů asi? Jo. Maki tam chtěla skočit, ale očividně nepřeskočila to zábradlí. Nevadí. Jo, Edgard nám chrápe. Tady chrápe. A už ne. Co se děje? Ale mi se hrozně líbí ty postavičky, jak jsou jako naanimovaný. To je hodně dobrý. Jako musím říct, hodně dobrá animace. A hodně dobrý. Jaký namakanej najednou? To je jako Rambo nebo co? Jo, se z něho stal, že nebo... je namakanej. Musíme ho dostat. Co dělá s těma rukama, můžeš mi to říct? Jakože to je jako jeho útok. To je jeho special útok, víš? Ježišmarja, pojď to, už ho skoro máme. Ježišmarja, justice time, prej. Moji, kdyby nám jako lidi aspoň pomáhali, tak by to bylo fajn. Dobrý. Je chudák, hele. O, zase chudinko. Tak jdem. Máš tady ještě nějaký věci? Naše šance jít do výtahu. Jsme teda ve výtahu. Můžu zmáčknout? Ne, já jsem to už taky zkoušel. Tak ne. No, jenom 41 hápek. Já... A to jsem sežrala pizzu. 34. Takže měla jsem jinak 20, no. Jo, mám... Tyhle ta holka má nějak to hodně. Nebo ona asi ví, ona asi věděla, že si má tady nakrácnout to jídlo. A to jsme dělali taky, ale nenašli jsme ho. Hmm. Aspoň jeden kousek pizzy, že? Třeba nám to všechno vykradla. Welcome to the floor 2. Mhm. Security pickup slot fight titan, aha. Jasně, že teďko tady bude teda větší zabezpečení. Jasný, že či... Hodili by se ty to jídlo. No a měli bychom vyřadit bezpečnostní systém. Yeah. Jo, hele, ano. Ne, ta holka vůbec nic nedělá, nechci nic říkat, ale vůbec nic nedělá. Ona se tam bugla. Chudák. Oh. Zajímavé. Co najdeš v sejfu? Nevím, proto... A, oh, peníze. Jo, ty vogu, mě to úplně odhodilo. Aha. Jo, ty jsi umřel. Ne. Ty jsi to nevšiml, že i nahoře, viď? Jo. Tak to je bída, Maki si tady vezme teda dobrý. Prachy. Dá jsem si revive, jo. Aha. Nahoře taky ještě safe, všude jsou tady safey, tak to vyzbírejte. Jo. Je, Maki, to ubralo trošku. Mě by celkem zajímalo, k čemu budou ty prachy, ale. Nevím. Já jsem se už dostal do toho security room. Já tady jdu, nevím kudy. Musíme tady prý všechno zničit, tak já teď začnu všechno ničit, jo? Jo. Jo, aha, 16 věcí, jo? A jo. Ty vogo, teď Maki tohle nepřeskočí. To dáš. Přeskákej to tam. Tady mezi tím ničím. Co Maki spíš chcípe? Já už mám jenom 5 hápek. Ježišmarja. Jaha, takhle po zábradlí, mhm. Dobrý, já bych potřebovala jako najít to jídlo, je, to by policajt. Se mi líbilo. Jo, nějak hodně policajtů, jak jo, tak. Jo, jak sviní jich tady je. Gnur. Maki, pomoc. Já jsem mrtvá. Ne. Tak se jí revive nějak. Dobrý. Jakože máme ještě teda mít Maki dvě věci tady teďko zničit. Jo, Maki už běží dolů. Nahoře to je někde, no. Dobrý, jedna, máme to otevřený. Víc jsem teďka tam přišla. Nevadí, ale je to hotový. Můžu mít teda do dalšího patra. Máš na to 12 sekund, tak to je pohodička. Dobrý. To stíháme. Krása, teď hezky pojedeme dolů, nahoru, nevím kam, uvidíme. 2-1, jdeme. I celkem jako zábavná písnička k tomu hraje. Teda aspoň podle mě. Celkem jo, jen doufejme, že nebude copyrightovaná. Jo, to budu muset asi. Oh. Pici, já chci ty pici. Pizzu. Nějaký policajti nás nezajímají, jdem po těch picech.
Vycách. No jo, vykecíš se. Asi tak, no, jako trošku, no. Jo, teďko zjistil, že... Oh, kdo to přišel tím výtahem? Jdem pro pizzu, rychle. Tak, mám jednu pizzu. Já ne, bředou po mně. Já se nemůžu zvednout. No, oni jsou docela jakože... Tak jo, asi to oni zmeci vší... Hele, počkej, já jdu k ním. Ať je zabíjej, protože jako oni vyjdou všichni po nás, že jo? Super. A tam taky pomáhají boha, to je taky otrava tohleto, když všechno musíte lidi dělat sami. Jo, já už mám jenom 37. Já 22. Pizza. Jako kdyby nás tady bylo, no jsem mrtvej, kdyby nás tady bylo daleko víc, tak je to samozřejmě jednodušší, no ale... No, jasný. Takže revive zase. Aha, ty jsi mohl vzít jenom jednu. Tak to je otrava. Jo. No, máme to. Hlavně, že si vykradli ty sejfy, no zase, že jo. Parchanti. Jo. To je pěkně, to jsou netýmoví hráči. Jo. Dobře, jdem to teda zničit. Já, tady jsou totiž pasti. Já tady jako pěkně koukám, ale já tady mám nějaký sty, ne že sejfy, ale mám tady peníze v tom. A, mám burger. Já mám kolu. Kolu. Pijeme kolu. A já dokonce můžu jít ještě někam vejš? Nahoru, já taky. Ale oh. Jako upřímně nevím, jestli tady... Jo, aha, to je tady víc lidí, se sem může dostat. Já si vypiju tu kolču. Mám kód. Jo, aha, tady jsme totiž dali dolů nějakou páku. 05164. Jo. Je. Ale. 05164. Submit. Mám to, je to otevřený. Jo, Maki. Peníze. Maki tam trošku vezla jinam, než měla. Nevadí. Tak pojď dolů. Už běžím. A můžeme jít hned dál. Potřebujeme klíč. Dobře. Takže musíme jít teďko tady jakhle dolů. Ah, pasty, kde pasty. Ten klíč? Kdo se chytil? Nevím. Ten kluk. Asi? Asi? Nevím. Teď otevřem safe. Jo. Kola. A dort. No to všechno se bráte holka, no zase. A i kdyby aspoň něco dělala, jako to je ne dost nefér. To si vem. To celý ukrad sem. A pizzu má ona zase, no. Jo, my musíme sem, hele. Takhle vyskákat tady nahoru. Jo, jasný, já vám tam šel ten kluk a to. Zvládne ještě nemám má míst. To, je to otevřený. Okej. Okay. Jo, my si musíme teďku dostat do výtahu. No, děti, já tam půjdu tudy. Zajku, jsem tam. 13 sekund na to máš, možná ti to portnej na konci. Já si myslím, že jo. Počkat, já jsem asi šla jinam. Maki, potej. Ne, dobrý, šla jsem dobře. Já si dám dort. Já nic nemám. A ta holka tam není, jo. Teďka by už sakra ne, ono jí to tam portlo. A, dobře. Ne, že bych byla závistivý člověk, ale jo, možná jo. Trošku. Já Maki mluví, hele. Ta tvoje hlava. Jo, dej tam je úplně někdo jiný, dej tam je ten kluk. Kam může mít Rob Vault, Go Deeper, Stop Heist, dáme Rob Vault, aby jsme rovnou jako na ten hlavní trezor, ne? Dali. Dobře, jestli se na to cítíš, Vendo? Jo, to dáme. Dobře. To je hustý. Jak jsou malinký oproti tomu sejfu a těm dynamitům. Invited fireworks are ready. Ano, hezko, oni tam hodí ten dynamit a... Dynamit. Dobře, tak ne. Ale mě dostává ten, že to je jako, že nás jak tam... Jak má tu stoličku? No, že malej a velkej. A tlustej. Jako jak nás s tím jako provádějí, že to mi fakt jako mrňou. Yeah, stop right there, počkej, co to tam bylo? Jasný. Kdo to řekl? Nikdo neznámej. Otevřou se dveře a nejdou se objeví. To bude ten týpek s tou čočkou. Asi jo. Uvidíme. Jo. Hej, dobře já. A jak vylez taky prostě. Jako, zničil jsi z dveře, jestli jako ti to nevadí. Takže pokud chceme jít do toho voltu, tak musíme přes něj. Ano, ježišmarja. Rukavice. Je, no, samozřejmě ho musíme dostat my, no jasně. Proč je zase po mně? Instantně. Musíme teda přežít, musíme to žmak. Tak to nedáme, vždyť má strašně moc HP. 12 000 HP. Já už jsem skoro mrtvá. To nedáme. Nebo prostě nechoď k němu moc. Hele, máme si zjít banán. Hele, pojď nažeň ho sem. Musíme ho nahnat na tyhle ty místa. Hele, teď uklouzne. Dobrý, tím mu ubíráme hodně HP, víš?
Takže nebouchej přímo do něj, utíkej. Prostě jenom se snaž, aby si, aby on šel neustále jakoby za tebou. Oni budou neustále házet nějaký určitý věci. Jo. Nemohli už to dělat od začátku, já mám jenom 16 hápek. Chceš něco vyhodit? Ne, dobrý. Já teďko zrovna třeba si dávám kouču. Hele, hele, tady. Ale máš... mě to bere i mě, ty hápka. No, ty tam nesmíš do toho, on do toho musí jako nějak jako uklouznout, nebo jo, rozumíme si. Hele, vidíš? Jo. A nebo to je ono, možná teď mi napadlo, že ty se musíš vyhnout těm dynamitům a zapříčinit to, aby on uklouzl. Jo. Yeah. Takže jakoby nesmíš se toho dotknout, no. Jo. Yeah. To je moc složité. Banán ti prostě nic neudělá, ale dynamit ano. A když vyskočím? A vlastně mě to nežáš. To asi nefunguje, Maki. Hele, ne? Vidíš, počkej, dynamit mu taky podle mě nic. Jo, hele. Jo. Yeah. Takže jim fakt dělá jenom ten banán, ale... Jo. Dobrý. A teďka cvičí. Jo, aha, on si dodává hápka. Nebo teď ho flákat. Ne, tak ne. Možná jenom kvůli tomu, jenom že kolem... vyrušit, že bychom ho museli. Možná kvůli tomu, že kolem něj nikdo nebyl. Jo. Vidíš, jo, kolem něj nikdo není. Hele, hele, flákni ho. Pojď sem, kámo. Kámo, ke mně pojď. Dobrý. Jo, 3000 hápeček. Je, jedno hápko. Já si nevšimla toho, Maky. Jak šlel ten kruh. Ne, teďka si už budu dávat bacha. No, spíš asi ne, ale... Pojď tam mnou, kámo. Dobrý, pozor, pozor, hoďku, kluci, jim dělat tuhletu. Jo, hele, 800. Dobrý. Pozor, pozor, už to skoro máme. Tohle je snad víc náročnější než nějaký oby. Ale je to vtipný, musím říct, jako, že se mi to líbí. Ještě. Jestli mě flákne, jsem high. Dobrý. 1200 HPček, hele, pojď, už to házou. Už to hážou. Nemůžete ty banány házet víc? Hele, tady banán. Kámo, tady, banáne. Ježišmarja. Ty cípáku. Nebudeš posilovat. Pojď sem. Tak pojď. Pojď sem. Jelej, ježišmarja, jak se točí. Co to bylo? Já nevím. Má jedno hápko, rychle. Flákněte si ho. Jo, máme ho. S jedním hápkem jsem to dala, lidi, vydržela jsem to sice, jo, nebyla jsem úplně takový ten fighter, úplně jako extra, ale to nevadí. Prej, že už je unavený z týhletý šarády. No, to mi taky. It's time for me to get... Jo, počkej, že teprve teď to bude brát vážně. Jaj, ono to zazvonilo, ono to vybouchne. Party is over. Teď to vybouchne, moc... Joints? Oh. Jo, dobrý, fuj, už jsem myslela, že nám skočí jako a jdeme znova. Ty jo, vidíš, ale ty poklady. Vidíš, že... Dostali jak jsme tam na to tancujou prachy. Nahoře. Jo, ale dostali jsme na to prachy, mám 1800. Jak to, že máš najednou víc než já? Kolik máš ty? 1700. No. No. No to ne, jako. No, no tak, tak to je. Ne. Ha, ještě můžeš mít nahoru, ještě vykrát víc. No, víš, já tam jdu. Jde sem. 2000. Co? Dělej, seber to všechno, ať to nemá ta holka. Dělej, seber to. Ať to nemá ta holka. Mám si dort hlavně. Jo, mám dort. Asi dobrý. Jo. Asi jsme to ukradli všechno. Kolik máš? 2900. Ty. Co pak? Děje se něco? Ne. Já mám jenom 2,5. Prej, dort si můžu vzít jenom jeden. Jo, to je taky pěkně na port. Škoda. Ale i tak je to dobrý, ok, já si myslím, že tady bychom to mohli krásně nemusíme to tady, počkej, ten safe nemusíme. Ne, nejde to. Škoda. Už jsi myslela, že budeš mít další prachy. A nejde třeba ještě nahoře? Ne. Já chci víc penízků. V čem ti budou? Měla bych víc než ty. A to se vyplatí, ok, nic. Já to tady hezky ukončím, párkrát jsem si byla, přiznávám, ale nebylo to tak katastrofální. Doufám, že se vám to líbilo, mě moc, určitě si to zahrajte a po případě u jejího story se uvidíme, takže se mějte krásně a čus. Čus! Hodně peněz jsme ukradli. Am.